tady ta škola pro mě byla zajímavá v tom, že v podstatě docházelo k rozšiřování kapacity školy o druhý stupeň, k tomu se stavila vlastně nová budova. Ve vedení školy jsem pracoval už v Praze, tam jsem byl jako zástupce několik let a potom vlastně jsem pracoval v Říčanech. Tak mně se asi práce ředitele líbí z toho důvodu, že to rozhodně není stereotypní. Já si můžu naplánovat, jaký den budu chtít, ale málo kdy to vyjde. Žádný den není stejný jako ten předchozí. Pro mě osobně asi nejtěžší je pustit některé věci z hlavy. Vlastně našim asi žákům zkázat to, že se mi strašně líbí a byl bych rád, pokud bychom v tom pokračovali. To, že prostě tady tou školou všichni žijeme, že máme nějaký prostě tady dress code svůj, který můžeme prostě nosit a za co se prostě tady žáci nestydí. Jsou hrdí na to, že tu školu navštěvujou zrovna tu, ve který jsou. A tohle se mi líbí, ta jednota toho, že prostě jsme tady všichni jedna parta. Novinka třeba v letošním roce je to, že vlastně máme v prvních třídách vlastně opravdu 30 dětí v každý té třídě. Takže tam třeba zavádíme to, že vlastně tam nejsou jenom třídní učitel, ale je tam ještě párový učitel.